Strana 24, cvičení 1, přečteme si zadání. Určete, o jaký čtyřúhelník se jedná. Správnou možnost označte křížkem. Tak, než budeme dělit ty čtyřúhelníky na rovnoběžníky, lichoběžníky a různoběžníky, tak se tady podívám na interaktivní cvičení a tam si to procvičím. Tak, jak poznám rovnoběžníky? Rovnoběžníky mají. Obě dvě dvojice protilehlých stran rovnoběžné. Tak to by bylo tady. Mhm. Kde to je? Ještě tohle je rovnoběžník. Zde vidíme rovnoběžník. Tady. Ještě tady. Pomáhejte mi. Ještě vidíte nějaký geometrický tvar, kdy obě dvě dvojice protilehlých stran jsou rovnoběžné. Já už ne, tak lichoběžníky. Třeba tady. Tato dvojice je rovnoběžná a tato dvojice protilehlých stran je různoběžná. Ta patří mezi lichoběžníky. Tady kufrveme i tohle. Zde by měl být lichoběžník a zde také. No a různoběžníky, obě dvě dvojice protilehlých stran jsou různoběžné. Tady tohle určitě, taky tento čtyřúhelník i tento čtyřúhelník patří mezi různoběžníky. Fajn, takže jsme si to procvičili, vrátíme se do prvního cvičení. Tak, co je tohleto? Tyto, tato dvojice je různoběžná, tato dvojice také různoběžník. Rovnoběžné, rovnoběžné protilehlé strany, rovnoběžník. No a tyto jsou rovnoběžné, tyto se zbíhají, takže jsou různoběžné, takže lichoběžník. Správně? Výborně. Takže jsme se procvičili v dělení čtyřúhelníků na rovnoběžníky, lichoběžníky a různoběžníky. A taky víme, podle čeho to poznáme.